Tak jo, zdravím všechny u druhého partu ze hry Hotline Miami. To je poprvé teda, co tuto hru hraju. Ty vole, tady postav. Tady kohout. Tak. Jak jsem říkal zase, jo takhle. OK. První hraní je vždycky to nejhorší. Oh! Jak říkám, první hraní je vždycky to nejhorší. Oh! Hej! Oh, jsem chtěl si dělat jako Agrelus. Musím nejdřív počkat, než on na mě zautočí a až potom. OK, tak můžeme jít. Kam pojď? Jak ho mám sakra porazit? Hej, kámo! Oh! Já nevím. Tak upřímně, když mi dělá problém porazit to první, tak to nebude moc dobrý potom. Počkat. Takže bych si vzala kovovou tyč. Už to takhle podíchám. Aha. Tak to rozhodně využiju. Tak můžu házet věci. Potom. Oh. Potom. Oh, tak jo. Aby to bylo víc zajímavé, tak já to po něm prostě mrsknu nějak. Pojď sem. Ne. Kámo. Tahle hra mě nějak vůbec nejde. Tak se nedivím. Jak to? Tak já vůbec totiž netuším, jak to teda udělat. Ne. Oh. Tak vidím, tak mě úplně dělá to první. Oh. OK. Asi už chápu, jak na to. Takže jdeme na to. Hop. Sakra, teďka už mi to vyjde. Au, tak jo. Aspoň tohle patro chci v tom prvním udělat. Já chci udělat v tom prvním díle. Pojďme. Ha. A mrd po hlavě. Pojďte. Ha. Wow. Žouto. Tak jo, první kapitola bude za náma. A první kapitola rovná se první díl. Hele, sakra, co? To nejsou naši. Už zase. Co já mám jako fláka těma kufříkama, jo. Hej, lidi, nemůžu se bavit. Já je musím zabít. Můžu aspoň zatím vymít. OK, tak ho nám. Aha. To je pěkně fikaný. Můžu to vyhodit někde? Upřímně, jakou zbraň rád měl? Divně, že tam mám zrovna jenom jednu.
fakt nevím, dám tomu poslední šanci. Pak to asi střihnu a pokusím se je zabít. Pozor. Neví o mě. Okay, první mrtvej. Tohle bude něco jako horror story. Pojď sem, smrde skurvený, jebo to by, jestra. Oh yeah, fuck it. Tak jo, nevím, o co tady jde, teda. Mám takový pocit, že... Ale za chvilku bude končit první epizod. Co? Hejka, může mě nechci zabít? Ty mě chceš zabít, jo? Nebo něm. Mám to. Oh. Okay. Tak toto bude konec tohoto videa. Doufám, že se vám video líbilo, jestli jo, dejte like. Jestli ne, tak je to jedno. Jestli chcete, abych pokračoval, tak mi napište. A nebo ne, to je jedno. No a tímto ukončuju tuto epizodu. Takže mějte se a